Zdravím, vítám vás u další videa z hry FIFA 18. Dneska to nebude ani kariéra za Barsu, ani FIFA Ultimate Team, ale dneska to bude poprvé cesta Alexe Huntera, tak na kterou se opravdu strašně moc těším. Chtěl jsem ji začít hrát o něco dřív, asi tak dva týdny dříve jsem chtěl začít, ale v té době to natáčeli přece jen všichni, tak jsem si říkal, počkám chvíli. No a jak můžeme vidět, tak dneska jsme se konečně dočkali. Tak samozřejmě si načteme si Alexe Huntera z FIFA 17. Kde můžete vidět, jsem z 38 zápasů dal 45 gólů a 4 asistence. Takže opravdu. A tam jsem měl, myslím, SOZ-ko dokonce, jsem si tam dával, ale bohužel šel jsem do City, kde teda SOZ-ka nejsou SOZ-ka, že jo. Ty to jsem úplně nevychytal, ale dáme si ji načíst už jenom kvůli tomu, že tam vlastně budeme a že budeme mít lepší statistiky. Tak koukal jsem na, já mám teda popravdě celou tuhle tu Alexovu cestu v 18 už nakoukanou, že vím, kde se budeme zhruba pohybovat. No a přemýšlím. Jako, jak jsem říkal, v 17 jsem bral to SOZ-ko, ale vlastně v City tamto SOZ-ko jako nefunguje. Zase hrát pravý křídlo ani levý se mi nechce, což znamená jako, že nám zbývá jako hlavní útočník, no Hrot. A tak stejně jsem dával akorát góly, tak nebo tady je to hlavně o tom, abyste dávali góly, tak přece na tom Hrotu se to dává úplně lépe. Tak tohle je věc, která se teda už stala. Years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Just don't get too dazzled. Yeah, wait, Dad. Bye, son. Two into one, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. That you, Williams? Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino. Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker. You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will! Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, he'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mama has my new number. Takže tohle se stalo v 17. No ale dneska to je přece jen pokračování cesty, což znamená, že jsme na dovolené v Rio de Janeiro v Brazílii. Watch it. This isn't exactly how I plan to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to Rio and not experience some real life. No, tohle je opravdu krása. This is what it is. Streets like this, that's where Pele learned to play. Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar. Yeah, here we go. It's the same all over the world, mate. Different streets, same dreams. Oh, steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos. Legend. Well, maybe I'll play for Real one day. Oh yeah, right. And you'll never take a free kick like him either. Alex Huntera, Alex Huntera.
Vem jogar com a gente! Premier League! Premier League! What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams! Big championship star! Renan! Fala pra ele jogar com a gente! Oh. All right. Hey. You gonna need to play? Not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take you kids to school. I'm going fast. Tak, máme tady menší přáteláček, 3-3. Street. Street football. Tak uvidíme. Jak to dopadne. Tak. Budeme hrát teda s Williamsem a ještě s jedním klukem. Právě tady odseč z Brazílie, tak Williams u míče. A Rehan teda chytá. To vypadá teda jako docela dost napukšeně jako fotbalista, aby z něj nebyl ještě nějaký další Ronaldo, aby FIFA nepředpověděla budoucnost. No a prohráváme 1-0. Tak teď tady máme Williamse. Přihrávka na Alexe Huntera. Tak Williamse by si mohl nabíhat lépe, ale je to gol. Renan, no to bude. To je nějaký kanonýr. Tak ano. No tak tohle teda. Opravdu. Není úplně, co jsme čekali. Williams. Tady se na offside nehraje, což je dobře, ale je to gól. Takže vedem. Skvěle Hunter. A je to 3-1. Tak krásně do prázdný. 4-1. Ještě na to máme minutku a půl. A kluci tady my jsme jako profi fotbalisti, že s Williamsem. Zkusíme střelu z dálky a Rehan pěkně. A ono se tady pozor hraje dokonce i na auty. Tak to jsem trošku nevychytal. Renan střílí, ale netrefil se. Williams, Hunter, střela. Arena neskvěle zablokoval. Ten by mohl dělat i brankář, jo. Williams, ještě dorážka a je to 5-1. Tak Renan. Jede bomby. Ale gol nedává. Přeneseme hru na Huntera. A Renan skvěle i na podruhé. Na Williamse a břevno zastavilo. Náš šestý gól, Williams. Hunter. Williams teď tokrát netrefil. Tak ale tohle by skámo měl dávat. Tyhle góly by se měly dávat všude. Přihrávka na Williamse neprošla, 5 vteřin do konce utkání. U Dana, dají nám ještě gól, nedají. Ale ještě my máme šanci dát gól, Williams. Ale ten trefuje břevno, tak ještě se hraje nějaké to nastaveníčko. Asi dokud se nepřeruší hra, hádám. Nebo kdo dá gól, vyhraje. Ne, ale než se přeruší hra. Tak co nám řeknou kluci? Well played. Thank you. Good effort. Good game, mate. Thank you. Such a player. Thank you very much. Thank you. Thank you. Cheers. Thank you. Good game. Thank you. Outclassed him, mate. That Hernan kid had some mad skills, though. Yeah, but could he do it on a cold, rainy night in Stoke? Come on. Go.
Tak je vidět, že tady kluci trénou asi od rána do večera každý den. Tak, máme tady samozřejmě osobnost. Já myslím, že jsem byl v 17. jsem byl začátku klidná, pak jsem to stával spíš na impulzivně, takže si dáme vyváženou. No, dáme asi tohle. Cože, pokud nevíte, o čem je cesta Alexandra ve FIFA, tak... Hunterův návrat, co jmenuje pokračování cesty. Tak, necháme to načítat. Naše krásná dovolená se nám líbila v Brazílii. Tak tohle já číst, tohle úplně číst jako nebudu. A se to víceméně potom stejně začne opakovat, takže to nemá jako moc cenu. Jo, v 18 se můžeme dokonce Alexe upravovat dle libosti, tak se na to můžeme rovno podívat, máme tady něco nového. Můžeme mu dát nějaký tričko. Tady koukám, bílá námořní se nám odemkla. Tak mu dáme tady třeba tohle. Těch věcí tady koukám jako strašně moc. Tak, necháme to třeba takhle. Tak, teď se omlouvám. Ale nebudem to úplně řešit, že mi teď někdo volá. Tak, můžeme mu dát dokonce nový sestřih, což bych asi zatím nedělal. Můžeme mu dát tetování, ale... To myslím si je taky docela jako zatím zbytečné. A máme tady drezy, který si tady můžeme dát. Dáme třeba přilnavý. Styl nošení dáme určitě vytažený. Délka rukavu. O, tady dokonce máme jednu věc navíc. Ještě můžeme zdát s rolákem, ale tu nechcem. Kopačky si můžeme dát nový. Proč ne? Když my jsme 17 podepisali nějakou smlouvu s Adidasem, by bylo asi fajn si nechat nějaký ty kopačky od Adidasu. Třeba tyhle jsou pěkný. Tak tohle si asi necháme. Můžeme si dát kotníkovou pásku. Se dává třeba bílou. Tak preferovaná noho, no tak to úplně nevím, by se jako měnilo, ale OK. Tak tady si dáme třeba modrou. Joha, tak pozor, tak tohle úplně jako nepotřebujem. Až na tolik, ale se to bude jako potítko. Ale prej ne, a rukavice také nechcem. Tak necháme to zatím takhle. Úkoly. Na co máme jako úkoly. Můžeme plnit povinné i nepo... Ani nevím, že tady jsou nějaký úkoly navíc. Jo, takže... první kapitole. Máme teda v tréninkovém zápase na sezónu získejte hodnocení 8 nebo lepší. Zaznamenejte během předsezónního turné alespoň 10 střel na bránu, což nebude problém. A vyhrajte v předsezónní turnaji. OK. Jdeme na to, nebudeme nic zdržovat. Už takhle myslím, máme dokonce asi 12 minut, co už nahrá. Ten čas běží nějak strašně rychle a přichází na pozor pan Butler. Kapitola 1 se nese název Život.
Tak už tady vidíme naší sestavu Manchesteru City. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We got this tour of the US coming up against some top quality opposition in the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to stand any chance of retaining this title, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Hunter, a word. Here you're off sunning yourself in Rio over the summer. Hope you took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet, or we're going to have to remind you how to play this game. Takhle jsem pro ty, co nehráli, sedmnáctku, tak si tady může udát vlastně potřebu trochu osvěžit paměť, ale my jsme ji hráli, takže my jsme připraveni, my jsme ready. Takže žádný ten trénink nepotřebujeme, nějaký přihrávky, rovnou se můžeme vrhnout do zápasu. Se bojím, že by mi ty tréninky šly možná ještě hůř než samotný zápas. Here we go, lads. Back at the grindstone. Let's show the gaffer why he pays you. Tak, my jsme v základu. To můžeme vidět, že to vezmu, tak, tak tady máme vpravo se 17 Kevina De Bruyneho. Pak je tu Aguero Company. Tohle bude Gudoňan. Tady kámo brankář Ederson. Bravo, bude asi tady ten. Já doufám, že teda teď vidíte tu myš, či jinak by to byl asi průšvih. Pak tady je určitě Otamendi, vedle něj bude jenom Mendy. Pak samozřejmě Galo a myslím Bernard se jmenoval. Slyš, tak ještě jako svěžíme. Vede se jim. Takže tam bylo napsané v tom úkolu, že musíme mít hodnocení 8 výš. Takže já myslím, že když dáme tak jeden gol, jednu asistenci, by nám to mohlo stačit. A bude to velice zajímavý. Tak, máme tady nějaké to hřišťátko, dokonce máme rozhodčího. Tak uvidíme. Manchester City proti Manchester City. Zápas nám začíná. Je počkej, my hrajeme za celý tým. Já jsem hrál v 17 pouze za Huntera a budu to asi dělat tady. Tak, teď jsem trošku byl zaskočen. Takže trošku se to seká z nějakého důvodu. Tak, ale máme tady gólovou situaci, která gólem nekončí. Ederson, super, Otamendi. Tak, tady máme Mendyho, Kevina De Bruyneho. Jsme možná mohli do té Barcy, bychom mohli koupit Kevina De Bruyneho, on je teda hodně drahý, ale to pro jeden z nejlepších záložníků na světě. Tak, zkusíme tam nějaký centr na Huntera. No a je to gól, tak tohle. To byla parádička. Tak takovýhle centr bychom si nechali líbit častěji. Takže Hunter dává gól. No a jak už nám říkal pan Butler, náš trenér, tak pojedeme do Ameriky, kde jsme loni teda jsem vyhrál také ten mezinárodní pohár, ale to tam jedeme zas. Nejspíš se nám v Los Angeles líbilo natolik, že tam musíme jet ještě jednou. A nebo tam je možné, že tam Manchester City jezdí každý rok.
Úplně nevím. A pozor, Aguero a Walker se teď srazili mezi sebou. Je tady Fernandinho. Napadá ho Aguero. Bernard. Tak my tady máme Davida Silvu. Za to menší, škubání se omlouvám, ale to nejspíš bude dělat teď střílecí program, který mi tam střílá právě video, který dneska vydám z Barcelony. Tak, odkopneme míč. De Bruyne. Aguero. Ale míč nezískal nakonec, tak se na to udrží a byl to faul. Kevin De Bruyne, tak se ukaž, kamaráde. Ukaž to tam, dej tam góla, je to tam. Kevin De Bruyne takhle dává góly. Jak říkám, to je jeden pro mě z nejlepších hráčů vůbec. Možná bych se nebál si ho dát do top trojky. Tohle borce. Co se týče záložníku, jak bych ho tam nejspíš určitě dal. Tak, teď jsme zachytili míč. A ještě jsme dali krásnou přihrávku Aguero. Ale ten nedává gol. Svou levou nohou. Tak, teď je tady Galo u míče, Delph, Bonnie Wilfried, Gabriel Jesus, Fernandinho, Touré, tak, příště si budu muset vypnout Facebook, už mě tam všichni jako schání. Tak, ale pozor, jo, tak nakonec offside, já si říkal, že ještě hrajou. Tak, De Bruyne, teď tam přihrávka na Huntera, krásně se vyhnul míči. A běží sám, je tam faul. Zkusíme na housle, mezi nožky, to nevyšlo. Tak, zkusíme velikou střelu z dálky, ta nám nevyšla. Mohl to být parádní gol, Aguero. Dostanu. Vypadá to, že my hrajeme asi typickou sestavu na dva útočníky, to tak vypadá. Tak ano, Gabrieli, dej na míč, Touré, znovu Jesus. Tak na Fernandině už to neprošlo a míč získává Kompany. Gudoňan, Aguero a máme tady konec první půle zápasu. Zatím vedeme 2-0, držím míče, jsme na tom o trošičku hůř. S přihrávkama také, ale na rozdíl od nich aspoň střílíme na branku. Delph Danilo, teď přihrává na Bonnieho Wilfrieda. Tak oni se tam rozhodli přihrávat na krátko mezi sebou, což mi jako úplně nevyhovuje. Chtěl bych ten míč pro sebe, David Silva, skvěle. A žlutý Manchester v tuto chvíli jde do útoku a tam je znovu Hunter a je to gól. Hunter ukazuje, že hlavičky mu sedí. Tak, právě se to video sestřelilo, takže teď už by to mělo běžet normálně. Už by se to nemělo kouskama sekat.
Tak, Bory Wilfried, ten je momentálně, myslím, na hostování. Nelly ho možná prodali v Manchesteru do, tuším, Stoke City. Ale myslím, že tam je jenom na hostování. Jesus. Hunter nepřihrál přesně. De Bruyne, Hunter nemá míč. OK. Aguero. Přihrávka dopředu na Huntera. Ten ale míč ztrácí. No ale vedeme 3-0, takže si myslím, že my nepotřebujeme jako hrát s míčem. Teď je tady David Silva. Center na Huntera, bohužel tentokrát krátký. Wilfried. Skou. Machať mi neuteče míč. Hunter. Tak, přihrávka na Volkra. Tak, ten už běží. Přihrávka po zemi. Ta neprošla. Gudoňán, střela. A je tady další tyčka. Dneska mám na ty tyčky nějaké štěstí. Pokud jste neviděli, že za Barsu, tak tam těch tyček padalo fakt hodně. Tady je to zatím první. Tak, o míč jsme byli připraveni. Gudoňán. David Silva. Ten byl odstrčen od míče. Bonny Wilfried. A Ederson. Nám teď hlídá branku. Volker. Běží s míčem popravu. Přihrávka na Aguera. Co by mě zajímalo, jakou tu sestavu jedem. No? A podle mě hrajeme normálně 4-4-2. Mně to tak přijde. Hunter. Jo, první střela. S nohou, která netrefila. Teda prostor brány. Ale zatím jsme na hodnocení 8-4, což je dobrý. Tak, 87. minuta, už bude konec. Ederson, skvěle. Kámo, tak ty jsem chtěl pod sebe, ale mizerná přihrávka. Co se dá dělat? Získáme ještě míč? Získáme. Tak nezískáme, Aguero se tam trošičku zapomněl. Tak a máme tady konec. Máme tu konec. 8-3 hodnocení je OK. To jsme přesně potřebovali. Dva góly jsme dali, já myslím, že na nás Butler může být. Může být spokojen s naším výkonem. Tak máme si večer odpočinout. Ne, tak pardon, Lily se jmenuje. You just don't realize what you have until it's Toro. Gone, Nespa. Ale on se myslím, ne, Toro Galo a tenhle se bude... Where are we going for lunch? Lily Bernard? Jak tak, fakt nevím. Yes, media day for the Premier League's new darling, see? See? Toto, look, it's Alexander. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Oi, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. It's about Tak je tady náš šťastný míč, který samozřejmě nesmí chybět. Tak, koukneme se. Tady jenom projedeme. Tady ty zmínky, máme tady něco nového. Ve vzhledu, koukám.
pravá ruka, nějaké nové to tetováníčko. Tak, to úplně nechcem. Máme tady první úkol, ten jsme teda splnili, teď máme dát 10 střel na branku. Jo, máme tady tři body atributů, tak ty se určitě hodí. Tak dáme si zakončovatel nebo tvůrce, no asi dáme zakončovatel. Tak tady si dáme a vole, no. To úplně nevím, dáme umístěnou střelu, dáme slabší nohu a dáme si střela vnějším nártem. Tak a pak budeme takhle, budeme pokračovat a bude z nás nejlepší útočník na světě. Tak, jdeme na to. Jdeme pokračovat. Jo, teď tady bude taková menší show do televize. Tohle byl, tuším, Marcus Rashford z Manchester United. Well, you'd be sitting down anyway. Hey, Michael. Is it true that the club's offered Alex a new contract? It's priority number one now, Jim. Might even have a few surprises for him if we're lucky. Oh, good, good. Just no a je to taková televizní pořad show Rio Ferdinanda. Je jedna opravdu z legend fotbalu, dá se říct. You know, I wish Harold had had someone like you. I really do. You'll be fine, love. Just be yourself. Well, that's easy for you to say. It's real Ferdinand. And you're Alex Hunter. Alex. A je to tu? Seznámení se s Rio Ferdinandem. Mate, nice to meet you. No problem. Look, I'm sorry to be a bit of a fanboy, but I used to watch you growing up as a kid. You, Giggsy, Ronaldo. I never imagined being here with you in front of the cameras. You trying to make me feel old? Nah. Let's get you set up, man. Come on. I'm Alex Hunter. This is Once to Watch. So, Alex, when you think back to 12 months ago, you know, without a professional contract, then you have to go for an exit trial and find a club. Now today, you're a Premier League and FA Cup double winner. Like, when did you get the smell? You know, when did you know? When did you get a sense that this was going to be a special season? Mně se strašně líbí, jak prostě propojili tu 17 s 18. Ale teď se na Serio Ferdinand se nás ptá, co za tím stojí? Co za tím vším stojí, že já věřím, že jsem nejlepší, to je trošku moc. Prostě zbožňuju fotbal. Budeme takový klidní. I can hardly believe I'm sitting here talking to you about it. You know, I just love playing football. It's all I know how to do. But don't tell anyone that. Okay. It kind of helps when you got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend. What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? Je to pravda, no? Náš otec nás navštívil po FA Cupu. First time I'd seen him since he left, moved to the States 8 years ago. Have you seen much of him since? To be honest, he's just not a part of my life. My mom, my granddad, they're my family. To be honest, I really rather not be talking about Harold. But another big part of you coming up was your old boyfriend, Gareth. Gareth Walker. A great rival there between the two of you. Teď tady máme další jakou věc, která Alexe moc nepotěšila, to situace s Garethem Walkerem. Yeah, there's a lot of history there.
We used to play football in the street together when we were kids. Joined our first youth club together. Signed for the same professional team. But it's hard. Everything changed. We were 17, just left home. Suddenly your whole life gets turned upside down. And you all work out pretty quickly who you can trust and who you can't. In the end, I guess everyone reacts to pressure differently. Look, I think Gaz and I put a lot of stuff behind us after the FA Cup final. Maybe we both grew up a bit. But don't get me wrong, there's still a healthy rivalry there. Even when we were kids, we used to try and constantly outscore each other. Listen, so who would usually win then? Kdo obvykle vyhrával mezi náma? Já myslím, že záleží, koho byste se jako zeptal. Jako samozřejmě, když se zeptá nás, tak bychom řekli, že my jsme ti lepší, že jo, když se zeptá, jo. Gareth řekne to samé, že je lepší než my. So that's it, man, we're done. Well, good job, mate. Where'd you get your questions from? And that was intense. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in the new season, man. All right, mate. Up next. Yeah. Guess we're the ones to watch, eh? Mr. Hunter, Mrs. Hunter. It's been a while. Can't remember the last time you called me Mrs. Hunter. Yeah, well, only seems right. Things have changed a bit, haven't they? They certainly have. We'll be outside, Alex. Top class, Alex, as expected. Gareth, didn't know they had you for this. Why would you? Haven't been my agent since that mess of a transfer, have you? Yeah, well, sir. Business is unpredictable, you know it is. Yeah, well, I got a run. Good work today, yeah? See you later. Mate, you're not still with that guy, are you? Of course, man, why not? Always done right by me. Well, you're one of the few. What's that supposed to mean? Listen, mate, on the level, just ask around. Taylor, he's a bit of a joke. He's a big part of my transfer blowing up the way it did. Oi, Gaz. You ready to go, mate? Guess that's me. It's good to see you, bruv. All right. Good to see you, man. You too. Great job last season. Thanks very much. Hello, everyone. You all right? No, tak Gareth, možná by se chtěl znovu zkamarádit, možná ne. Uvidíme. Tak to tady se jenom čistou úplně nebudem. Tak nic nového tady není, můžeme pokračovat. Would you reckon, boss? Might be nice to pick up some silverware on this tour. Get out of here. You have to earn it first, Hunter. No, Butler je nějaký. To přijde vždycky, že nějaký rozčílený, když vyhrá. All we have to do is beat Real Madrid in the semis, then either LA Galaxy or Bayern Munich in the final. What could be easier? C'est quoi ça? Joachim Gallo na odchodu? Seems Lily here believes everything he reads. He still thinks the moon landings were filmed in a movie studio. Wake up, shipper. If the day comes when I decide to leave, you will all know about it first, not the press. And when will that be? Tak, zase tady projedeme, aby nám tam nesvítilo. Jako kdybyste chtěli, abych je čet, tak s tím nemám úplně problém, no ale... My, den zápasů, na ten úplně nevím, jestli chceme jít, my jsme začínali v půl, no a myslím, že tady ta epizoda už je přece dost dlouhá,
Takže zápas proti Realu Madrid necháme na příště. Já doufám, že se vám první díl z cesty Alexandra líbil. No a u dalšího dílu se zase uvidíme. Zatím se mějte a čus.